Ahoj, ahoj, tady Wafer, tak já vás tu opět vítám u dalšího tutoriálu pro Photoshop CS5. Takže dnes si ukážeme, jak udělat nějaký takový wallpaper, takže si uděláme novou vrstvu. Ctrl N. Velikost. No tak já bych typnul tak na šířku 999. A výšku počkat. Malý problémek. Takže takový 600. Takže dobrý. Nebo spíše jinou. Taková moje obrazovka teda nevypadá. Když to vezmu do svojí obrazovky. Možná. Trochu představivosti. Takže nejdříve si uděláme pozadí. Tady máme už rovnou připravené to. A jak asi tak, jaké barvy tak asi tak můžou být. Tak vezmeme to podle našeho kanálu. To bude vlastně naše hlavní téma. Tak tady jsou nějaká světlejší. Ne. Tuto. Ne. Jsem nechtěl. Jdi pryč ty. Tak. Tady. Jo, pak to celkem pěkně. Jo, dobrý. Takže teď na to vložíme nějaký obrázky. Takže dáme třeba... Jo, toto by tam možná bylo pěkný. Vrstva byla zamknutá, tak se na ní trošičku poklepal. Tak. A teď opět si hrajeme s tím, čím jsme se hráli už minule. No. To je zajímavý. No to je tak pěkný. No tak mi se líbilo tamto, tak to bylo pěkný. To... Jo, tohle, to je pěkný. Tak. Uvidíme, když tak to ještě odstraníme, takže třeba dáme... Sniper Elite. To pytle, já tady nemám nic. Sniper Elite. Elite tady mám, ale pod nějakým jiným názvem. Sniper Elite. Názvy. No když... Tak třeba... World of Tanks. Už je. A nebo já udělám rovnou pozadí na téma World of Tanks. Backlog na pozadí World of Tanks. Takže to bude určitě nějaká hnědá. Takhle. Dobře. Dobře. Takže takhle třeba. Nebo na pozadí kašlem. Tohle taky.
Dáme nějaký pořádný background. Když máme samý udělaný, to my nechcem. Nějaký pořádný screen třeba. A nebo tento obrázek. Rovnou tež tak jako wallpaper. O, to je krásný záběr. Takže už nám to naběhlo. Trošičku to zvětšíme. Tak, toto dáme pryč. Tak, nějaký lesk, který bychom tam měli mít flare. On tady máme. Ale ještě nějaký další. Och, už já jsem se to nepřipravil předem. Holci, vystačíme s tímto odleskem. Ale jo, ten je pěkný. Není. Není jasnej. Kýnej. Ach jo. Zrovna teďko ho nemůžu najít. Jo, aha, ty jsou další. Jo. Já viděl, že ty někde jsou. Dáme tento. Vrstvu pořádně nějak odblokujeme. Tak, teď to máme ty také černý, ale co my s tím? Takže my si tady zase opět dáme tuto a rovnou dáme závoj. Sám takhle krásně, vy to. Zmenšíme to. Třeba, že ty se tam... Že sám to tady třeba leskne. Možná bych to mohl dát sem. A nebo rovnou dát jiný ten... Flore... Jiný odlesk. Či ty jsou řád takovýto. No. Takže to nic. Toho by trošku musí stačit, no. Takže... Ještě trošku zmenšíme. Malinký kousíček. A trošku mi to lako. Tak. Výstraha výkonu. A co? Takže... Co teďko? Teďko bych mohl zase otevřít nějaký obrázek. Nebo spíše nějaký stáhnout. Tak. Stáhneme nějaký obrázek. Další. Třeba tento. Ten vypadá pěkně. Jo, mám opět naběhne. Skopírujem. Na Photoshop. Pěkně nemusel vypadat špatně. Kdyby jsme ho tam tak upravili, aby to vypadalo, že... No, je ten moc velký. Jo, autem a pravým
Letitky myši takhle si můžete hrát. Čekat, to nic. Stejně chraptí. Pytle. Trošku v nevhodný chvíli. Takže to je takové to. Aby to nevypadalo úplně divně, tak to ještě si k tomu najdeme nějaký zadníčko tak bílé. Fire. Nějaký pořádný peklo. Čertí. Něco by to vypadalo trošičku k tamtomu obrázku. To je celkem špatný. A zkusíme to toho. Wikimedia or... Tak. Skopírujeme. Dáme semhle. A dáme závoj. To vypadá trošičku divně. Ale to nevypadá špatně, takže dáme tady. Přiblížíme, ať ty to nemáme takové. To jde. Tak to, tak to. Aby to bylo trošičku reálnější. To je nějaký útok. To je na tom moc velký. Prostě si jim takhle patlám. Aby to bylo trošičku k světu. Takhle, dobře. On tohle to můžeme krásně zaborovat. Takže my máme tady takhle ten odlesk dáme pryč, co se tam vůbec nehodí. Odstranit. A ten obrázek trošičku zvětšíme. Trošičku víc. Že trošičku změníme i pozadí. Dobře, tak aplikovat a tady mám to. To vypadá docela divně, když... Zkusíme magnetické laso. Tady máme nějaký budovy. Hory. To v tom už je upravíme. Tak aby jsme měli předběžně. Tak a teďko tady máme toto. Tak se krásně zvětšíme, tím to můžeme upravit. Výřez těchto... Výřez tohoto výběru. Tak tady.
A ještě dáme, teď nevím přesně, kdo to je. Obraz, potisnout podle takový počty. Ježiš, výběr, zpřesnit okraje, jo, to bude ono. Víš, co to je? Takhle. Aby bylo, že se tam, vidět, že se tam odráží. Takhle. Takhle. Dobrý, tak, takhle jsem to chtěl. Dáme OK. Nový. Tak. Teďko tam změníme trošičku barvu. Ne, to jsem nechtěl. Uvidíme. Ne, žádný styl. Přikrytí barvou. Barva. To byla trošičku divně. Krytí. Ale já s ním něco udělám. Dáme tam noc. Noc. Night. Nějaký pořádný. Co kdyby zkusil tohle, tak uvidíme. To vypadá pěkně, to vypadá dobře. Byl to jako dobrý nápad. Takže toto. Takhle to zvětšíme. Time the sky. To bych rovnou mohl vlastně i trošičku jinak pořez. Takže ořez ještě zrušíme. Odstranit masku vrstvy. Dáme jako trošičku níž. Vybrat obr body. Obrovské body. Body obra. Takže... tady tam. Aby to vypadalo trošičku ráněž. Ne. Druhá strana. Ne, otočíme, ne, to nechci, já chci barvu, tak. Tak, aby to vypadalo, že to je takový víc ohnivý, víte. Že to je zakouření, takhle, dobře. Aplikovat. A trošičku vtipně. Nějak, vůbec nějak pěkně. Jej. Takhle jsem to nechtěl. A to nějak ještě udělám. Tyhle ty podělaný plameny. Když to jsem nechtěl. Tuto. Tak.
Můžu se někam do prdele. Takže kontrast. Já se v tomhle vůbec nevyznám. Vyvážení barev. Ne. Zůstane nám nula. Nula. Tak. Jo, tak to bude trošičku zránější. Ještě dáme fire. Uděláme, že nám hoří tam ten strom. Pěkný. Zkusíme to s tímto exemplářem. Víš, to je nějak velký. To budeme zase muset nějak zmenšovat. Takže tady máme. Tady. Takhle přetáhneme. Enter jsem dal. Jo, zase to nepůjde, že jo? Jo. To nevypadá špatně. Naopak, vypadá celkem dobře. Kráčet je to trošičku. Druhá strana. Ten strom tady jsem nechtěl. Čekat. Tak já to tady vyberu. Tak nějak. Nějak přibližně to tady. Ještě to tam pojkovat. No, když možná tady takhle. Proč? Takže si to dáme normálně povolit. Ježíši Maria. Teď si mě pozná, že to je strom. Tak ho krásně zvýrazníme.
To, že už jsme ho zvýraznili, teď ho zase trošku nevýrazníme. Obráceně. Jsem z toho udělal úplně nějaký jiný obrázek. Tady na ten strom bafne. Bafne. To je jedno. Takže tady máme aplikovat. Ještě se tady skopírujeme jednou. Proč jsem to dělal? Jsem nějak nepochopil, co jsem tam jako dělal. Pryč s tím. Pryč s tím stromem. Závoj. Když máme tu závoj. Jo, ale teď. Jak udělat, aby to vypadalo, že ten strom hoří? Pytle. Takhle. Otočit. Takhle to krásně tady o to, že jo. Tak, posuneme. To musíme vypadat důvěryhodně. Tam rovnou můžu dát nějaký hořící strom. A nemusím se s tím ty takhle pitvat. Jako tuto třeba. Nebo tuto. Hledáme. Tu. Vypadalo, že se na to vykašlám. To už je mi to tady trošku. A bože. Takže. Trošičku míň. Takhle dobře. Aplikovat. A máme to. Teďko tady toto. Spíš jako více natočím. Tady trošku ohraničíme.
Chimera. Sans gras. Jsem dáme jako World of Tanks. Snad je to po NG. Je po G. A nebo můžeme dát rovnou tohle, jo. A nemusíme to ani ukládat, jenom to oříznem. Tak se rychle kožu. Dobře. Takhle, už na to naběhlo. Delete. Delete. A je to. A mám to hotový. Ještě nám dáme nějaký ten plamínek. Aby to hořelo. Tohle to bude hnedka. Tak rovnou máme už hořící logo. To je jako Česká republika a Československo. No, Česko a Slovensko. Tak. Tohle zkusíme. Tohle skopírujeme. Musel vidět rovno i dřevo, že jo. Zmenšíme. Zavoj. Zvětšíme. A teď, aby to vypadalo trošičku lépe, než to vypadá. Ty vole. To má obráceně. No tak už tam dáme nějaký písmo. Nebo kašlo na to. Tak. To je ten wallpaper. Wallpaper si potom budete moci stáhnout na mém blogu. Já dám dolů odkaz. Takže uvidíme, jak to. Takže uvidíme, jestli se to stane ten nebo ne. A tak možná se vám tento tutoriál líbil, už něčeho se vám bude hodit, nebo to byla krát ztráta času a ztráta času vaše i moje, no to je, takže ahoj, mějte se dobře a čau u dalšího videa.